Ahoj, já jsem Láďa z Mindoku a dneska tady mám pro vás trošku speciální video. Už jenom tím je, že 5 hodin 50 minut ráno, já jsem v Praze na hlavním nádraží a teďka tady někde musím najít Míšu, tak pojďme na to. Míša nalezená. Ahoj, dobré ráno. Dobré ráno. A my jdeme teďka najít náš vlak tam někde vzadu. Tak už jsme konečně na nástupišti, je zima, brzo ráno, takže my chceme kafe. Každopádně tady za námi už je vlak do Ostravy a my vám hnedka brzy řekneme, proč tam vůbec jedeme. Hej, my jsme právě dorazili do Ostravy a naše další zastávka bude Střední škola uměleckých řemesel. Taky pojďme najít. My jsme konečně dorazili před Střední školu uměleckých řemesel. Hra Kabo je totiž vyprodaná, ale nemusíte se bát, bude znova v prodej. A se speciální novou grafikou, kterou to dělali studenti místní školy. A my se teďka podíváme a popovídáme si, jestli vítězkou vítězného. Vítězných ilustrací. Právě tady sedím s Klárkou Svačinovou, což je naše vítězka nové podoby hry Kabo. Jaké máš pocity z výhry? Musím říct, že jsem velmi mile překvapená, opravdu jsem to nečekala, jelikož se mi také věci nestávají moc často, že bych vyhrala něco tak velkého, ale jsem opravdu šťastná. Novou grafiku lehce můžeme vlastně vidět tady za námi. A mě by zajímalo, proč jste se rozhodla zrovna pro tento vizuální styl? Proč jsem se pro něj rozhodla? Je to proto, že mám ráda spíše jakoby jednodušší design, když to není moc velká pěst na oko. A zároveň jsem chtěla, aby to bylo atraktivní jak pro ty dospělé, tak i pro ty děti. Proto je to tak zjednodušené, ale zvolila jsem i velice pestré barvy, aby se to líbilo i těm dětem. Jo, já myslím, že to je moc hezoučké. Co bylo největší výzvou? Je v něčem speciální zrovna to, že jste ilustrovala karetní hru? No, největší výzvou asi bylo to, že to bylo poprvé v životě, co jsem dělala vůbec design na nějakou stolní hru. Takže jsem v tom neměla úplně praxi a bylo to pro mě speciální i v tom, že jsem ze začátku ani netušila, že se jedná o nějakou soutěž, protože... Ale řekli, že to bude soutěž. Buď to řekli a já jsem zrovna nevnímala, anebo jsem prostě to netušila. Ale dozvěděla jsem se to až v momentě, kdy právě za mnou přišla paní ředitelka, že jsem postoupila do finále, ještě s mýma dvěma spolužačkama. Takže jsem byla jakože wow, opravdu, byla jsem překvapená, vůbec jsem to nečekala, potřebovala jsem tu informaci zpracovat. Ale jsem docela byla jsem ve finále docela i ráda, že jsem se to dozvěděla později, protože jsem si aspoň nemusela stresovat a dala jsem si na tom tak více záležet. Dobře, že to člověk měl v té hlavě trochu odlehčené, že to na to člověk nemyslel. Přesně, tak to je super. Myslím, že to přijde oblíbená otázka. Jaké jsou nejčastější motivy, které používáte při malování nebo při kreslení? Nejčastější motivy, tak já mám hodně ráda anime, takže často se inspiruji právě tím japonským anime stylem, ve kterém velice často tvořím, takže hodně používám i lidskou anatomii, hlavně tu lidskou anatomii, ale občas jsem použila i asijskou kulturu jako samotnou a i jakoby při těch školních pracích, kdy jsem to už párkrát využila. Tak v tom případě asi navazující otázka, jestli máte nějakého svého oblíbeného ilustrátora například? Určitě, můj oblíbený ilustrátor a zároveň spisovatel je Antonie de Saint-Exupéry, protože napsal moji oblíbenou knížku z dětství Malý princ. Jsem veliký fanoušek Malého prince, mám i stolní hru. To jsme taky dvě. Viděla jsem i film a opravdu tu knížku žeru, mám to i v povinné četbě. A to je opravdu nádherná kniha, taky moje oblíbená. Líbí se mi hodně na něm, jak v podstatě se pustil do těch ilustrací, i když to byl v podstatě amatérský kreslíř a neuměl on sám kreslit, ale i přesto, že on uměl kreslit, tak se mi hodně ty jeho ilustrace líbily, protože byly takové zvláštní a úplně jiné než od ostatních autorů.
a mělo to své kouzlo prostě. Zmínila jste, že máte ráda anime. Je to ten směr, kterým byste se chtěla vydat, nebo máte nějaký jiný, nebo byste se tak jako viděla za pár let, co byste si přála třeba dělat? Je to jedna z těch možností, ale mám určitě v plánu, jak vystuduju střední školu, tak začít streamovat. Určitě i to kreslení zároveň online, ale pokud mi bude štěstí přát, tak bych chtěla zkusit i animaci a popřípadě pracovat v nějakém grafickém studiu. Tak to zní super. No a protože jsme dělali novou grafiku ke karetní hře, tak samozřejmě nesmí chybět otázka, jestli máte ráda deskové hry, popřípadě jaké? Mám ráda deskové hry, s bratrem a s otcem hrajeme hlavně Carcassonne od Mindok právě. A ještě k tomu máme rozšíření kupci a stavitele. Ale taky jsme sem tam hráli Monopoly, ale to pak přestalo v momentě, kdy to přestalo bavit bratra, jelikož jsem ho vždycky oškubala o ty peníze. Také máme moji nejvíce oblíbenou stolní hru zatím, a to Malý princ, Cesta ke hvězdám, což je vlastně stolní hra na motivy i filmu Malý princ, který mám hodně ráda. Ale také samozřejmě hrajeme i ty obyčejné hry jako karty a podobně. A jak si můžete všimnout, jsou tam krásné kačenky a mě by zajímalo, proč zrovna kačenky. Kačenka právě proto, že mám sama o sobě hodně ráda a právě proto, že se jedná o tu dětskou hru hlavně, tak jsem si řekla, že kačenka je právě taková ta nejlepší možná varianta, protože jsou hodně roztomilé a dětem se určitě budou hodně líbit. Já si to osobně taky myslím. Myslím si, že tady cesta kačenky za hledáním bajného jednorožce Kaba bude určitě velice zajímavá. A já myslím, že se máte rozhodně na co těšit, takže nám dejte ještě tak vědět, jestli se vám tento návrh líbí, nám totiž velice u nás vyhrál. A já moc Klárce děkuju za tento rozhovor a za náš nový styl Kaba.